tomuto zápisu zastupitel Žůrek vyslovil určité protinávrhy nebo určité připomínky, které žádá zapracovat do zápisu. Já bych panu zastupiteli Žůrkovi dal slovo, co to vyjádří. Podle paragrafu 95 odstavce 2 zákona 128 roku 2000 o obcích jsem podal námitky k zápisu z číslo 8 ze zasedání zastupitelstva, které skončilo 15. září a zápis byl vyhotoven 16. září. Za prvé, předpokládám, že jste ty námitky dostali z zastupitele. Bod číslo 2, kontrola usnesení z minulého zasedání zastupitelstva obce, tak tam je příjemná situace, že některá fakta z první věty nejsou pravdivá a nesoprací na skutečnosti. Cituji, zápis a tak dále byl ověřen a vystaven v písemné a elektronické podobě a tak dále. Zápis v písemné podobě samozřejmě byl k dispozici v kanceláři obce, k dispozici k nahlížení, ale zápis ze schůze v elektronické podobě vystaven nebyl. Elektronicky byl vystaven pouze dokument, který se nazývá přijatá usnesení, což samozřejmě není zápis ze schůze, ten je výrazně obsáhlejší. Takže tuto formulaci je dobře, by bylo potřeba dát v tom zápise opravit. V bodu číslo 2 programu kontrolu usnesení z minulého zasedání zastupitelstva obce, bohužel není to problém jenom tohoto zápisu, je to problém všech zápisů, že kontrolu usnesení smrskneme na to, že si přečteme zápis z minulého zasedání zastupitelstva, což není kontrola úkolů. Takže to se přiznám, jako že se musí ty věty přeformulovat, aby jsme se věnovali opravdu kontrole úkolů, které z minulého zasedání zastupitelstva obce vyšly. Bod číslo 8, schválení dodatku číslo 1 k veřejnoprávní smlouvě, kde 2015/1. V usnesení není specifikováno, komu je dotace poskytována, ačkoliv předchozí bodech se to poměrně precizně říká. Takže prostě ten zápis jako takový, když ho přečte někdo nezúčastněný, může být nazván zmatečný. V zápise bohužel nejsou uvedeny důvody, které sice jsme si tady všichni řekli a rozuměli jsme jim a odhlasovali jsme je. Proč se dotace navyšuje z původních 110 000 Kč na 132? Dotaci jsme odhlasovali, asi proti tomu tady nikdo nic nemá, ale nicméně vzniká mylný dojem, že obec, který Moravan poskytuje dotaci v roce 2015 132 000 Kč, což jako de facto není tak úplně do důsledku pravda. A když bychom zapomněli, co se odehrálo v letošním roce, tak příští rok by to mohl někdo vzít jako precedens. Víme, jak to vzniklo, že prostě tam byly určité práce, které fotbalisti pro obec udělali, byly naceněny, tomu asi všichni rozumíme, ale já jsem přesvědčený o tom, že jsme to měli jako, nebo vy jako obec, nebo vedení obce jste to měli řešit jiným způsobem. Tady Moravan je podnikatelský subjekt, to znamená, měl obci vystavit fakturu dvakrát 11 000 Kč za ty práce, tam měla normálně nějakým způsobem proběhnout a samostatně řešit dotaci. Minimálně z daňového pohledu je to trošku problematické. Bod číslo 12 programu diskuze. Tady si trošku troufám říct, že v tom zápisu se to hodně zjednodušilo, jak to tady bylo. Možná si to pamatujete, my jsme byli v té patové situaci, že jsme 7+7 vlastně schválili, respektive neschválili ten dodatek dopravní obslužnosti. A v podstatě až poté, jak jsme tu vrazili do diskuze, tak potom tady stal pan Petr Měrka a řekl, že na tuto situaci pamatuje jednací řád. Pravda, že jsem s vámi seděl poprvé a neměl jsem ještě úplně všechno nastudováno, ale s odstupu času, když jsem ten zvukový záznam poslouchal, tak mi trošku zamrzalo, že právě řídící schůze a představenstvo nebo předsednictvo schůze by mělo znát náš vlastní jednací řád a mělo by
mít malý klid takovou situaci řešit. Jo? Já vím, neznám je všichni všechno, ale nicméně prostě aspoň ty dokumenty mít u sebe, aby jsme takovou citlivou situaci měli vyřešit. Bylo zvláštní, že nás na to musel upozornit host, jak to se do situace řešit. Tady navrhuju text věty, která by měla asi tak být v tom zápise, aby to odpočívalo, že to bylo záznamu ve skutečnosti. To znamená, to, cituji, dopravní obslužnosti nebyl schválen. Na základě podněte veřejnosti pana Petra Měrky vyhlásil starosta souhladu jednacím řádem a tak dále, jak ten zápis pokračuje. V tom samém bodu, když jsme pak schválili ten dodatek té smlouvy na tu dopravní obslužnost, tak mě teda potom, teda se přiznám, překvapilo, že když jsem si vzal přesný text, co jsme jako zastupitelé schválili, to znamená, my když schvalujeme v usnesení nějaký text, tak to je právně závazný dokument, jako jo, protože prostě jsme jedno zastupitelstvo. A když jsem si potom podíval a porovnal jsem si návrh toho textu a tu fyzicky podepsanou smlouvu, tak prostě tam do ní bylo zasaženo, ačkoliv to zastupitelstvo v tom usnesení prostě některá nedeklaroval. Tady popisuju, prostě mám vygravované ty části toho textu, které se jedná. Já rozumím tomu důvodu, proč to vzniklo, protože jsme tu smlouvu schválili až v září a řešit jako, že to má být ve dvou svátkách, prostě nedává žádnou logiku, takže rozumím těm důvodům, tomu rozumím. Ale já si myslím, že toto mělo být promyšleno dopředu a že prostě se mělo říct a ještě vlastně na konci je formální jedna věta, kterou musíme změnit nebo upravit nebo přidat nebo něco takového. Ale zdá se mi nevhodné a nepatřičné, že zastupitelstvo schválí určitý dokument a potom dál při jeho zpracování vznikne modifikovaný jiný dokument, nebo respektive s nějakou modifikací. Já si myslím, že by to být nemělo, protože o tom tady sedíme, aby jsme řekli tento dokument, nebo tuto větu, nebo toto usnesení chceme tak a tak. A to je pravomoc zastupitelstva, aby to udělalo a u nás nemá nikdo právo do toho zasahovat. Pak jsem nevybíral jsem všechno, co z toho zvukového záznamu nebylo zapsáno, ale vybíral jsem na takový podstatný věci. Zdálo se mi, že je důležité, že pan Jirka se na začátku minulé schůze přihlásil, že chce podle zákona 106 osobně přístupu k informací, že chce nějaký dokument. Dokument mu byl přislíben, následně poskytnut, takže tam jako v tom není žádná formální pochybení, ale zdálo se mi, že v tom zápise by se takto důležitá věc objevit měla aspoň jednou drobnou větu. Stejně tak, když já jsem na konci diskuze vznesl tu připomínku, ten podnět, že bychom tady měli ty věci důležitý dokumenty, aby jsme je viděli promítat, aby všichni viděli přesný ten text, aby jsme si věděli, aby to bylo všem srozumitelné, co odhlasováme, tak zase v tom zápise se o tom neobjevilo ani slovo. Vím, že se na to pracovalo, vím, že si to rada vzala za úkol, že to řešili, ostatně tady výsledek, což jsem rád, jako výsledek je dobrý, ale čistá ta formální věc, jakože, že ty podněty existují a že jsou a že to tak vzniklo, já si myslím, že v tom zápise by to mělo být. Konkrétně jsem to napsal do toho textu, takže je na vás, jak se s tím vypořádáte. Já jenom tady je spousta jako bodů, já bych kolem toho nechtěl dlouho diskutovat, protože to je zbytečný. Smlouva je dvoustranný akt mezi Zlínským krajem a obcí Kostelec u Holešova. My jsme tady schválili po dlouhých nějakých dohadovacích řízení a tak dále, že přispějeme, jako bude příspěvek 100 korun. A aby ta smlouva mohla být podepsána, tak samozřejmě zase my jsme tam dopsali jednu větu, kterou museli právníci ve Zlíně zkontrolovat, poslali nám novou smlouvu. A aby ta smlouva byla plnitelná, tak skutečně tam muselo dojít ke změně datumu nebo něco takového. Ale já vám řeknu jednu věc. Smlouva může být i ústní, smlouva může být písemná, pane Žurek, a nebuďme dogmatici. Oni tam udělali změnu a ta změna podstatu smlouvy vůbec nezměnila. Takže my budeme platit 100 korun na občana dle počtu občanů, to, co se schválilo. A toto už je dogmatismus, o kterém já bych pochyboval, jestli vždycky je to správně.
Pokud se týká pana Měrky, že to řekl z pléna, já jsem mu dvakrát poděkoval a můžu vám říct, že já osobně jsem všechny tady tyto jednací řády psal já sám. Jednací řád zastupitelstva obce, rady obce, kontrolního výboru, finančního výboru. Takže já vím, co jsem tam psal, ale mohu vám říct, že v daný okamžik, když skončilo hlasování 7-7, jsem vůbec nepředpokládal a nepovažoval za nutné tady projednávat nějaké dohadovací řízení, protože to byla patová situace, Laďa Pospíšilíku tady nebyl a já jsem to považoval za ukončenou věc. Tím, že pan, a já vám řeknu ještě jinou věc, kdybych to nanesl já, tak jsem přesvědčen o tom, že se to neodhlasovalo, protože na to upozornil pan Měrka, který je svým způsobem opoziční, nebo ve vztahu vím, že tady toto křídlo pan Měrka nemusí, a nanesl to, a to byl právě ten důvod, kdy se nám to podařilo schválit. A já jsem mu dvakrát poděkoval. Takže to tímto uzavírám. Slyšeli jste tady připomínky pana Žurka, které považuje za potřebné zakomponovat do zápisu zastupitelstva obce. Osobně já jsem ten zápis podepsal, neměl jsem s tím problém, podepsala ho paní místostarostka, neměla s tím problém. My jsme ten zápis chápali, že odráží podstatnou situaci a problematiku tak, jak na tom zastupitelstvu probíhala. Takže nechávám hlasovat, kdo je pro, aby připomínky pana zastupitele Žurka byly zakomponovány do zápisu zastupitelstva číslo 8 z 15. září 2015, ať zvedne ruku. 2, 4, 5. Kdo je proti? 10. Tady bych chtěl upozornit na jednu věc. Pardon. Prosím, že jsem byl taky pro. Aha, byl jsi pro. Zakomponovaný, tak promiň, tak to se omlouvám. Takže je 6 pro, 9 proti. Tady bych chtěl upozornit na jednu věc, že ověřovatelé zápisu, o kterým se bavíme, byl pan Hradil a pan Pospíšilík a ti se pod něj podepsali a neměli žádné výhrady. Dnes hlasují obráceně, tak nevím, co si o tom mám myslet. Ale to je vaše rozhodnutí, máte na to plné právo. Zápis, co jsme podepsali, splňoval to, co se tady o tým mluvilo. Tady ty minance, co tady pan... Tak to si člověk si nezapamatuje, tak neblázní. Ne, já nevlázním, já jenom říkám, že jste zápis podepsali, ale nevzde jste k tomu žádné připomínky. Co bylo v zápisu? To bylo jako prostě, to bylo tady projednáno. Já jsem tady přece namítal celou dobu, že to nesouhlasilo s tou realitou. Já jsem 3 dny poslouchal zvukový záznam. Myslím, že pro mě není problém, abych zvýšil hlas, ale nechci to dělat, protože si myslím, že to tady nepatří. Já bych chtěl říct, my jsme nedostali možnost se k tomu vyjádřit, protože se nehlasovalo. Chtěl bych říct jednu důležitou věc, že rozumím tomu, že někteří občané jsou pro zladění z nějakých důvodů, které jsou pro mě pochopitelné. Na druhou stranu chci říct to, že jestliže kdokoliv z nás, zastupitelů, vidí problém v tom, jakým způsobem je vyhotovený zápis, tak si myslím, že bychom my měli přemýšlet v tom smyslu, jestli nemá v něčem pravdu a hledat cestu, jak podobné chyby, protože nějaké chyby se tam objevují bez diskuze, tak jak je příště nedělat. Mám spíš z toho pocit, že celá ta situace se staví jako pan Žurek versus někdo, ale to si myslím, že tak není, protože jasné, ty pochybení tam jsou a jestliže, pane starosto, se změní
text smlouvy, kterou jsme odsouhlasili. Já si myslím, že není problém to mailem zastupitelům poslat, protože skutečně souhlasím s tím, že to byla kosmetická úprava, ale prostě myslím si, že bychom jako zastupitelé o tom měli vědět. Další věci, které se tady dneska objevují, to, že občané vyjadřují nesouhlas, trošku mně to připadá, že nejsme na zastupitelstvu obce, ale že jsme v hospodě. Byl bych rád, kdyby ty reakce byly normální, máte možnost se vyjádřit v diskuzi, tak to prosím udělejte a řekněte jasně, co si o tom myslíte. Děkuji. Tak. Já jenom bych k tomu dodala, že samozřejmě rada obce má snahu, aby byl pořizován dokonalejší záznam z jednání jak zastupitelstva obce, tak rady obce. Učinili jsme už určité kroky, kdy budeme prostě tento zápis zpracovávat pomocí vlastně určitého programu. A v tomto programu je místo i proto, aby se do něj zaznamenávaly vystoupení jak občanů, tak jednotlivých zastupitelů. Je tam prostě záznam, paní Tamečková byla u toho, když jsme tam měli člověka, který nám tento program nabízel, nám se to líbilo a v podstatě bude v tomto zápise pořízeném touto cestou zaznamenáno cokoliv, co prostě bude důležité, co kdo teda tady na plénu řekne, jak ze zastupitelů, tak tam může být občan ten a ten vystoupil a řekl to a to. Bude tam na to prostor, jo? Nevím, jestli v zápise, který se pořizuje prostě jako psanou formou, je rozumné takové prostě záležitosti dopodrobna vypisovat. Ale od nového roku tento program začne fungovat, to znamená příští zastupitelstvo, které budeme mít, tak už bude pořizován zápis touto formou. Jestli to tak stačí. Já vám rozumím, ale to je technika. To je technika provedení tohle, jo? Ale stojí zase za tím člověk, který rozhodne, jestli to tam napíše nebo nenapíše tu věc. Tohle jste hovořila o technických prostředcích. To je dobře, že to máme, to je dobře, že na tom pracujeme. Ale jestli prostě tam do toho zápisu vybereme a uvedeme, paní Tomečková třeba se nemusí rozhodnout dobře, že tam prostě příspěvek nějakého člověku dělá. Od toho jsou tady ověřovatelé, do toho je možnost podat námitky, aby jsme na to upozornili, že my to považujeme za důležité, že škoda, že se to tam neobjevilo. Takhle to beru. Neberu to jako, že prostě, jak tady někdo správně řekl. Já si myslím, že k danému bodu, víte, těch bodů máme 20. Můžeme tady být i do půl noci. Já jenom bych, možná i díl, já to vydržím, to není problém. Ale taky, pane Žudek, jsme omezení časem jednoho vystoupení na tom, v tom jednacím řadu to máme. Určitě víte, že je tam čas omezený pro zastupitele. Já jsem to představil teď. Já si to dívám na hodinky, samozřejmě. Jsme u prvního bodu, ještě pořád řešíme zahájení schůze, když to tak vezmeme, jenom pro informaci. Takže návrh pana Žurka byl zakomponovaný do přepracovaný do té podoby zápisu ze zastupitelstva nebyl schválen. Tudíž nechávám hlasovat o tom, kdo je pro, aby byl potvrzen a schválen zápis tak, jak byl napsán. Kdo je pro, zvedněte ruku. Ano, z poslední schůze z 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Což mě překvapuje. Na základě čeho hlasujeme? Prosím. 13. Ne, na základě čeho hlasujeme? Že hlasujeme. Prosím? Ne, já nechápu, co teďka hlasujeme. Hlasujeme. Jestli byl schválen zápis jedná podepsaný. Prosím. Tak je schválené. Dobře. Tím hlasováním, co jsme dělali předtím. Zápis byl vyvěšený, byl schválený, návrh byl vznesený. Zápis z minulé schůze. Z
Byly proti němu vzneseny námitky zastupitelem Petrem Žůrkem, které jsem vám předposlal mailem. Myslím, že ty námitky přišly včera. Mám takový pocit, že včera. Tak, já vás teď seznámím, o jaké připomínky se jedná. Námitka. Pan inženýr Petr Žůrek poslal takovouto námitku. Ono je to v textu toho zápisu jednání. V bodě číslo 2, jestli si to moment, v textu bodu číslo 2 jsou uvedeny, že byl zápis ze dne 8. zápis ze zasedání číslo 8 ze dne 15.9. a tak dále byl pověřen a vystaven v písemné a elektronické podobě. Byl vystaven. Je to slovíčko. Účetní vystavila fakturu a my jsme v zápisu máme, že jsme vystavili zápis. Ten zápis je tady v písemné podobě a tady je v elektronické podobě. Vystaven. Jestli pan Žůrek asi se domnívá, že byl vystaven někde na úřední desce nebo na internetových stránkách a tak dále, jestli tomu dobře rozumím. Je tam špatný slůvko, byl vystaven. Bylo lepší, byl vyhotoven. A potom by to skutečně odpovídalo, že je v písemné a elektronické podobě. Tak to to vyznívá, že jako to není pravda, že nebyl vystaven na internetových stránkách. To je pravda. Nebyl vystaven nebo zveřejněn na internetových stránkách. Jo? Takže toto nebyl. A dále tam pan Žůrek píše, že v zápise číslo 2, 4, 5, 7, 9 a tak dále, podle paragrafu 95 odstavec 1 zákona 128, že nám tam chybí program jednání v těch zápisech. Já bych vám chtěl říci jednu věc, že tady bych přečetl ten paragraf 95, paragraf, přečtu ho celý. O průběhu zasedání zastupitelstva obce se pořizuje zápis, který podepisuje starosta nebo místostarosta. Podepisujeme ho oba dva, jak starosta, tak místostarostka. Oba dva. A určení ověřovatele zápisu. Vždycky jsou tam další dva podpisy. Dále je tam ještě podepsaný ten člověk, který ten zápis zpracovává, prakticky zpracovává. Takže na tom zápisu z jednání zastupitelstva obce je 5 podpisů. V zápise se vždy uvede počet přítomných členů zastupitelstva obce, schválený pořad jednání zastupitelstva obce, průběh a výsledek hlasování a přijatá usnesení. Zápis, který je nutno pořídit do 10 dnů po skončení zasedání, musí být uložen na obecním úřadu v nahlédnutí. O námitkách člena zastupitelstva obce proti zápisu rozhodne nejbližší zasedání zastupitelstva obce. Řeknu vám, že máme skutečně na obecním úřadě uloženy všechny zápisy z jednotlivých zasedání, které proběhly,
všechny zápisy jsou řádně podepsány všemi potřebnými lidmi, kteří tam být podepsaní mají. A každý tento zápis, každý zápis má program jednání, co se projednává. Je to založeno a je to součástí tohoto zápisu. Takže já nevím, co pan Žůrek tady nám píše, že nemáme, a ještě druhá věc, co nám vytýká, je, že to nemáme zveřejněné na internetových stránkách. Já jsem vám schválně přečetl, že je nutno a potřebné a musí to být v písemné podobě na obecním úřadě. Nikde se nepíše, že to musí být vyvěšeno na internetových stránkách. Takže my tuto záležitost máme ošetřenou a je v pořádku. Dále jsme se tímto bodem zabývali i na posledním zasedání zastupitelstva obce v bodu číslo 16, jednací řád obce, a tam jsme se zhodli na tom, a já přečtu usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova pověřuje radu obce naplňováním jednacích řádů zastupitelstva obce a rady obce. Nedostatky budou odstraněny od ledna 2016 implementací softwarové aplikace pro zápis zastupitelstva a rady obce. Určitě jste si všimli na stránkách obce odkaz UZOP, že máme navěšeno 5 zápisů z rady obce, které proběhly v tomto kalendářním roce, a bude tam, jsou tam samozřejmě usnesení i zastupitelstev obce od začátku volebního období, ale my jsme přesně na vás, jak si vás upozorňovali, že budeme mít program, který nám už tady toto ošetří a že to budeme mít. Takže vám garantuji, že zápis číslo 10 z dnešního jednání obce bude na úzobu navěšený tak, aby občané měli usnesení a zápis a zastupitelé měli přístup i k pozvánce a jsou tam jako materiály této schůzi. To ode mě všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct. Já chápu, že tam, kde není fyzicky ten program v tom zápisu, v jednom dokumentu, že to máte v příloze. Ale prosím pěkně, ten zákon říká, že v zápise se uvede schválený pořad jednání. Tam není napsáný, že v zápise se uvede v příloze schválený. Ne, my máme zápis zastupitelstva obce číslo 9 z 8.12.2015 a tam jsou veškeré dokumenty. Pane Žurek, podívejte, na každý schvalujeme program jednání a tento program jednání je zveřejněný. Já ještě abych vám to, víte co, jako... Nemusíme chodit dál. Já jsem vám tady nabídnul... Já tady jenom ukážu. Já jsem vám tady nabídnul pomoc, že toto není dobře. Byly to zasedání zastupitelstva ze začátku, na těch následujících už to bylo v pořádku, že ten program schválený byl součástí toho dokumentu. Není to tak dobře. Já jsem vstřícně chtěl tady dát námitky, protože samozřejmě toto se silně nelíbí ministerstvu vnitra, odboru dozoru a kontroly, protože to je zásadní porušení zákona, který to tady říká. Nechcete mě rozumět, tvrdíte si svoje, já proti tomu nic nemám, klidně mě stejně přehlasujete, ale je vám zcela zřejmé, že já prostě to nemohu tak nechat a ten podnět a to ministerstvo vnitra, aby oni vám to řekli, že jste to tu udělali, podám. Protože prostě je chyba v tom zápisu a mohlo by ho někdo napadnout, že ten zápis není lidí. Pane Žurek, já vám řeknu, že člověk, který nám dělá program, nám odprodal programové vybavení UZOP pro zpracování programu, jako program pro zpracování zápisu zastupitelstva obce, toto velmi pečlivě konzultoval na ministerstvu vnitra, kdy tento program má schválený a skutečně i tady v tomto programu UZOP je, má to přesný postup jednotlivých kroků, kdy my vám zadáváme podkladové materiály, vám dojdou. Na základě podkladových materiálů se vystaví pozvánka, na základě pozvánky proběhne zápis ze zasedání zastupitelstva obce a končí to vyhotovením usnesení. To jsou 4 kroky a ten pan Pizur to má
ministerstvem vnitra odsouhlasení, že toto je dobrý postup. Nevím, co bych vám tomu řekl. Dělejte, jak chcete, prostě. Tak děláme, jak to umíme. Děláme to, já nebudu říkat, já nejsou vševěd, špatně nebo správně, ale nemyslím si, když máme zápis zastupitelstva obce tady jako celkovou složku a máme tam tento neznámý zápis. Na tomto dokumentu je očíslované stránky a na konci jsou podpisy. Tak toto říká zákon a tak toto musí být. Pokud máte svoji hlavu, a já proti tomu nic nemám, ale prostě není to dobře. Takže... tak. On bych se jenom zeptal, v kterém roce byl vydaný ten zákon? Novelizace 128 je asi někdy před 4 lety. Takže tím pádem, jestli dobře počítám, takže podobné tím se dopouštěla i minulá zastupitelstva. Je to dost možné. Takže já tím pádem by to chtělo proskoumat hlouběji, ne jenom teďka poslední. Já jsem se zajímal jenom o to, tu část, kdy já jsem spolu zodpovědný jako zastupitel. Jo? Nemůžu prolistovat další 10 let, možná se k tomu dostaneme, jo? Ale prostě... Pouze pro pořádek zeptat, ve kterém jsme bodě? My jsme pořád v bodě zahájili. Ano, zahájili. Půl hodina pryč. My jsme v bodě zahájili. Tak. Takže pan Žurek vznesl námitku. Já se ptám, pan Žurek vznesl návrh na začlenění připomínek zastupitele Žurka do zápisu z jednání číslo 9/2/15. Kdo souhlasí, aby tento návrh byl začleněn? Tato jeho připomínka začleněna, nebo... To dost dobře nejde, protože já jsem řekl, že v těch zápisech chybí program. To znamená, že by se musel ten program doplnit do toho zápisu. Pane Žurek, ještě jedna věc. My jsme v prvním bodě jednání a bavili jsme se o odsouhlasení zápisu z minulé schůze. A fakt je ten, že vy jste tam dal zápis 2, 3, 4 a 6 a tak dále. Takže to není vlastně ani programe, to ta vaše připomínka nebyla jako k zápisu z minulé schůze. Pěkně prosím, jako já mohu podat námitky na jakýkoliv zápis, nejen poslední, jakýkoliv. To tady je prostě jasně napsané v tom zákoně a to je podávám, jako jo, prostě. A vy jste na začátku povinni to projednat, jak říká zákon. Ano. Takže nic jiného jsem neudělal, než říká zákon. Že my neřešíme minulý zápis, ale řešíme ty staré historické. Můžu jenom poznámku. Já mám jenom poznámku asi pro nás, pro zastupitele v tom smyslu, že jedna věc je, tak už jsem to tady několikrát říkal, co odsouhlasíme, a druhá věc je, abychom naplňovali literu zákona tak, jak má být. To znamená, jestliže v zákoně je přímo uvedený, že program je součástí zápisu, tak by ten program měl být v zápisu. A jestliže jsou tam očíslované stránky, tak mi logicky vyplývá to, že závěr celé této diskuze by měl být, že buď to tam se doplní, nebo se to tam nedoplní, protože se připomínka nepřijme. A jestliže to má naplňovat ten zákon, tak by tam ten program měl být. A nebo možná varianta, že bude na stránce 1 v příloze je uvedený program, ale myslím si, že to nebude úplně správně. Čili otázka zní, o čem teď budeme hlasovat, jestli budeme hlasovat o odmítnutí té připomínky, nebo o přijetí té připomínky a v okamžiku, kdy tu připomínku přijmeme, tak by mělo dojít k nápravě. Myslím si, že tak, jak tady sedíme teď my všichni, tak jsme zodpovědní za to svoje hlasování a jestli jsem dobře vnímal všechny ty jednání, které tady byly předtím, tak to, pro co zvednu ruku, za to jsem zodpovědný. Ano, já tu znovu opakuji a říkám, že program jednání je součástí zápisu z tohoto. Bavíme se o tom, jestli tam je list číslo 1. Zatím
bylo to tak vždycky děláno po dlouhou řadu let i zpětně. Já jsem tady nezavedl žádný nový manýr, nikdo z kontrolních orgánů, když tady byl, tak to nenapadl, nebo nebyly proti tomu žádné připomínky. Já znovu opakuji a říkám, že od zastupitelstva číslo 10, to je tady toto, jedeme podle programu ÚZOP a ani v tom programu ÚZOP tam nebude v zápisu program jednání na první stránce vedený. Je tam normálně odkaz, pozvánka, program jednání, bod číslo 1, bod číslo 2 a tak dále. A říkám, že je to konzultováno s ministerstvem vnitra. Tečka. Ten, kdo pořizuje zápis, nemůže tam prostě jako na první stranu dát program a pak už jde zápis. Jistě. Poslední zápis. Já vím, ale, dělá, ale už to teď nepůjde. Podle toho elektronického provádění. A on se píše a vkládá se tam na ty stránky. On se píše normálně na počítači ten zápis. Jo. Tak prostě první stránku bude pozvánka a od druhé stránky tak bude zahájení a tak dále. Já nevím. Je to takhle, nebo já to mě nerozumím. Čem je problém? Prostě doplněk, ale ty kvěky jsou číslo. Ne, tady máme už od tohoto se to odvíjí. Program. Program. Bod číslo 1 zahájení. Bod číslo 2 a tak dále. Takto je vystavená, vygenerovaná pozvánka. Takže tady by muselo být, na programu by muselo být uvedeno program. Program jednání, volný bod nechaný, aby potom proto bylo v tom programu zase místo. Znovu opakuji a říkám, je to konzultováno s ministerstvem vnitra, je na to zpracovaný program, který my jsme zakoupili a já jsem několikrát s panem Pizurem na toto téma mluvil, není to problém. Můžu, abych se jenom chtěl zeptat, abych si fakt jako ujasnil, že tomu rozumím. Ten program jednání má být součástí zápisu. Ale vy ho máte jako součástí přílohy. Je to tak? Ono, můžeme o tom diskutovat, když já to dám do složky a řeknu strana číslo 1 program a pod to dám číslo 2, 3, tak to normálně zase naplňuji. Nevidím v tím problém, když mám složku, tak to dělám. Ale tady nejde o tu složku, tady o to, že jestli má ten program být součástí zápisu, tak by měl mít i svoje číslo v zápisu stránky. A jestli vy jste před chvíli říkal, že ho máte pouze jako přílohu, tak už není součástí toho hlavního dokumentu. Tak. My to tady v tom posledním zápise máme jako správně. Program jednání je tady součástí správně, toho zápisu. Správně, říkáte to dobře. Ano. To, co jsem říkal, zhruba od nějakého 7. zastupitelstva je to dobře. Ale předtím je to špatně a já vás na to chci upozornit, že to je špatně a toto dráždí ministerstvo vnitra, protože to nesouhlasí se zákonem. Vstřícně to říkám, aby jsme to včas opravili. To znamená, že opravit ty věci, které jsou tam špatné, jsou opravit ty věci. Já bych to nechal tak a pokračoval bych dál od této schůze, že to bude napraveno v pořádku, protože to bychom museli ještě možná 6 let zpětně, aby jsme nikoho nepodráždili. Já připomínku pana Žurka vnímám, ale s tím, že budeme takto postupovat od zápisu. A nebo si to ještě prověřím, protože i toto řeknu, abychom nedělali něco, co není v pořádku podle toho ÚZOP. Protože na to několikrát jsem byl upozorňovaný, že je to schválený ministerstvem vnitra, že je to v pořádku. Tak. No, ale ať je to, jak je to, tak prostě při moje námitky se musím tady prohlasovat. Ano, samozřejmě. To zákon říká, že musíte, jo? Ať už se rozhodne tak či onak, ale prostě ano, musí se to uzavřít. Ještě někdo se chcete vyjádřit tady k tomuto? Kdo souhlasíte, aby návrh pana Žurka byl a teďka jako implementovat, napravit, nebo já nevím, prostě do zápisu, nebo já nevím, jak to říct. Já bych to bral, ale akceptován od zápisu číslo 10 dnešního jednání. A
Já nemluvím o zápisu číslo 10, já mluvím ke starým zápisům. Já to rozumím. Já nemůžu namítat k něčemu, ale to ještě nevzniklo. Však to bude určitě. Ne, podívejte, já vám řeknu, že jako neleží mi tohle, ale je to, nikdy nám to nikdo nenapadl, tak jsem byl informován, i v minulých letech postupovalo se stejně a já teď nebudu nechávat přepracovávat všechny zápisy zastupitelstva obce pro tuto záležitost, kterou si nemyslím, že by program jed schůze byl odsouhlasený, byl správně, to jako asi dělat nebude. Takže to by nám jenom jako odvádělo od práce, který na úřadu musíme dělat, to vám řeknu. Sformulujte to usnesení, ne? Já můžu jenom technickou. Já si myslím, že to, co říkáš, není pravda. Je to o tom, jestli to zastupitelstvo odsouhlasí tu připomínku, tak to musíte udělat. Ano. Jestli to neodsouhlasí, tak to nebudete dělat. Tak je to celé. Tak. Víme dopředu, že ministerstvo bude informováno. Překracujeme na to. Já jsem dal námitku k tomuto, jo? Takže teď se bavíme o tom, nebavíme se o něčem jiném. Já nevím, jak to přijde. Teď jsem prostě chtěl dát na pořádku, za co jsem zodpovědný v tomto volebním období. Podívejte, já osobně vám řeknu, že i pokud přijde kontrola z ministerstva, určitě nejsme dokonalí, nikdo není dokonalý a já se takové kontroly nebojím. Přijde, ukážeme jim, vysvětlíme, pokud nám to vytknou, napravíme. A slyšeli jste námitku pana Žurka, kdo souhlasí, aby jeho návrh byl přijat a zápisy byly přepracovány, zvedněte ruku. Takže 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je proti, zvedněte ruku. 2, 4, zdržel se hlasování. Tak, můžeme pokračovat dál. Byly proti němu podány námitky členem zastupitelstva obce panem Žůrkem. Tento dokument byl předposlán zastupitelům, všem zastupitelům včera 13.4.2016. Dobrá. Tak. Pokud člen zastupitelstva podá námitky, takže je na zastupitelstvu, aby se vyjádřilo k této námitce, jestli jakým způsobem, nebo jestli ji bude projednávat. Takže já ptám se vás, jestli má být tato námitka pana Žůrka projednána na dnešním jednání zastupitelstva obce. Kdo s tím souhlasíte, zvedněte ruku. Jako to snad zákona musí být projednávat. Zastupitelstvo na nejbližší zasedání se tato námitka projedná. To znamená, my můžeme hlasovat, jestli chceme nebo nechceme projednat. Ale ona se může projednat i tím, že jim prostě nemusí být. O tom hlasuje zastupitelstvo. Tak, dobře, pane Žure, tak my projednáme, ano, vznesl jste námitku, takže námitku člena zastupitelstva obce Kostelec u Holešova proti zápisu číslo 10 na zasedání zastupitelstva obce Kostelec u Holešova. Takže, pane Žurek, jaké je vaše k tomu jako stanovisko? Předneste nebo předložte, co s tím, jak to požadujeme projednat? Tak jste všichni dostali, kdyby ho náhodou nikdo nečetl, tak ve zkratce řeknu, o co jde celkem. Není potřeba, oni to všichni dostali, já si myslím, že jsme to přečetli. Já jsem řekl, že nevím, jestli to všichni četli, proto s dovolením bych to v kostce řekl. Za prvé píšu, že v textu zápisu jsou bod 2, jsou uváděny dva odstavce, kde jsem v tom textu vyznačil, vykopíroval a tento text se na tom zastupitelstvu vůbec neříkal. To znamená, zápis má odrazit pouze písemnou formou to, co se slovně na zastupitelstvu říkalo a nic navíc, krom toho, co se říkalo, by v zápise býti nemělo.
Takže to si myslím, že do toho zápisu patří. Za druhé, v tom samém bodě zápisu se píše, že zastupitelstvo obce uložilo usnesení číslo 13.9a ze zápisu číslo 9 starostovi provést inventuru stávající dopravní značení. Když se podíváte do zápisu zastupitelstva číslo 9 na toto usnesení, tak toto usnesení nebylo přijato. Takže jestliže v zápise číslo 9 nemáme přijaté usnesení, tak proč v zápise číslo 10 jenom opakujeme, že starostovi něco bylo uloženo? Nebylo, protože toto nebylo přijato. Takže tato disproporce tam taky nemá co dělat. A za třetí, v bodě 1 toho zápisu minulého zastupitelstva, kdy já jsem podal námitky, tak jsem udělal nějaké usnesení, ale ta formulace není taková, jaké námitky toho usnesení jsem podal. A chybí to moje usnesení, nebo ten můj návrh na ty námitky, chybí jako příloha tohoto bodu. To ten úzor umožňuje, já bych očekával, že ten můj návrh, námitky budou přiloženy k tomu zápisu. Je to čistě formální věc, ale mělo by se to tam uvidět, protože jsem je předložil, všichni obdrželi, takže by to tam mělo být tak, jak jiné přílohy k bodům, které projednáme. Tak já k tomu řeknu, že v tom bodě 3, jak říkáte, ty vaše námitky z toho předchozího zastupitelstva jsou v tištěné podobě součástí zápisu uložený. Tam ta námitky, ty námitky jsou tam dány. To je oficiální zápis, který je neokleštěný, který je úplný a který je jediný svým způsobem originál, když to tak řeknu. Takže tam tyto vaše námitky jsou jako přílohou. Nemohu posoudit, ještě se nedostal, máme to v procesu. Ano. Ale to, co je na úzovu, jak jste mi říkali, že prostě úzov je ta správná, hodnotná věc, která prostě ten zápis dělá. Ve všech bodech, když tam ta příloha je, taky tam máme. V tomto bodě si myslím, že je to jenom technikálie, že by tam asi ta příloha měla být, když jsme to o tom jednali. Já bych k tomu dodal jednu věc. Vy vždycky tu námitku, nebo vždycky, tak já nevím, kolikrát teď si neuvědomím přesně, vždycky, když pošlete námitku, tak je to zpravidla den dopředu. A my když jako připravujeme tu schůzi, bylo by vhodné a dobré, protože to mezidobí je dlouhá doba od jednoho zastupitelstva k druhému. Pokud máte námitky, vždycky by bylo lepší to posílat dříve a dá se to tam dát jako ta příloha. Já mám takový pocit, jak už se to, no ještě asi by to zase šlo, musí to jít určitě, že jo. Takže když jsem dělal zápis, tak přílohou toho zápisu v tomto bodu by to mohlo být. Pane Žuveš, abychom o toho kolem toho dlouho nemluvili, vy jste tady dal určitou námitku, máte určitý návrh na usnesení k tomuto bodu? No, z toho zápisu v tom bodě 1 by se měly vypustit ty bavy. Ale jestli máte nějaký usnesení k tomu? Nemám. Návrh na usnesení. Nemám, protože prostě to je na vás, abyste to projednali, že jak se to postavíte. Já jsem si připravil návrh na usnesení, abychom ten bod nějakým způsobem rozumně a dobře vyřešili. O to jde, abychom ho dobře vyřešili a nebyl nějak znovu připomínkován a nějak jsme kolem toho dlouho nemluvili. Já jsem připravil takovýto návrh na usnesení k tomuto bodu. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova pověřuje zastupitele Žůrka vypracováním dodatku, který napraví jím uvedené nedostatky v zápise zastupitelstva obce číslo 10. Můžu k tomu? Ano, ale nestačilo mi prostě z toho zápisu vypustit ty otázky, které já nevím, jako nestačilo, ono bude, ze zápisu nemůžeme nic vypustit, protože on už byl ověřen, podepsán, schválen, a to je úřední dokument, do kterého nelze takto zasahovat, že bychom tam něco zabílili, zaškrtali, vymazali, anebo ten zápis znovu přepsali. Ten zápis jde napravit dodatkem, kde se řekne určité věci. A já si, protože vím, že jste asi to pečlivě poslouchal, sledoval a jste si to připravil, mám za to, že to nebude problém, abyste ten dodatek připravil, který by se k tomu zápisu vložil. Tak to jistě nebude, protože z toho dokumentu to je zcela zřejmé, že se vypustí ty dva problematické body a řekne se, že se má do bodu 1 přidat tento zápis. O
otázka je prostě formální správnosti, to nevím, to se musím zeptat na vnitru odboru dozoru a kontroly, jak se to dělá. Já nevím, jestli já můžu napsat dodatek zápisu. Pokud vám my jako zastupitelé k tomu dáme moc a na příštím zastupitelstvu bychom tento dodatek projednali a schválili, myslím si, že by nám to ministerstvo vnitra nějak nenapadlo. Takže já nechávám hlasovat, kdo je pro to, aby ještě jednou to přečtu. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova pověřuje zastupitele Žůrka vypracováním dodatku, který napraví jím uvedené nedostatky v zápise zastupitelstva obce číslo 10. Jako ještě než to začneme hlasovat, já ten text napíšu, to asi to nejdelší. Ale kdo ho podepíše a kdo ho bude ověřovat? Jako zápis podepisuje starosta místo starosta a dva uvěřovatele. Já nevím, jak ho podepíšu. Když ho připravuje... Prosím, že Takže možná by to mohlo být součástí dnešního zápisu, že se prostě... Kdo budou mít na starosti ověřovat zápis z dnešního jednání, ověří i tento dodatek. Nebo tento dodatek bude součástí našeho zápisu, dnešního k tomuto bodu, a pak je bude ověřený a podepsán, tak jak se nepředíváme. Já taky si myslím, že ne. To dává logiku. Takže to souhlasíme s tímto usnesením k tomuto bodu, zvedněte ruku. Takže všichni děkuji.